Ahoj, čau. Co ty tady? Čau. Čau. Na cigárku. No ježiš. Jo, jsem úplně hotový. Jo? No. Ten říká Maruna taky, od nás obchodáků. Fakt jo? Ale bylo to pěkně drahý. Ty krávo, 1500 korun. Fakt Nedělám si. Fakt. Jo? A to jsem tam ještě musela tvrdnout hodinu a půl. Znáš ty keci jejich? Melou ti to do hlavy, hučí ti. Je to hustý a ty taky? Nezměnila jsi účes? No, nebyla dřív brunetka? No jasně, trochu. Ty krávo. To je hustý, veď. Je to hustý. A ten lesk mě to úplně oslňuje. Je to úplně úžasné. Jasně, no, tak to dáme šampon, veď. Kolik za to jsi vyplázla, prosím tě? 2,5, no. 2,5. Dáš mi číslo na tu kéřnici? No, jasně, protože já jsem strašně nespokojený. Mně se to třepí. Podívej se, jak se mi to třepí. Ty jo, no to je hrozný. To je otřes. No jasně. Takže já mám telefon, takže se musím letět. Ano, za chvilku tam budu. Jasně, taky tě miluju, čau.